Pěkné dobré ráno, je 7:30 ve středu, ani nevím kolikátýho je, a dneska začínají jarní prázdniny. A my jsme se s kámošema rozhodli, že pojedeme na Jihlavu, což je filmový festival dokumentárních filmů a jedeme tam jako servisáci. Takže dneska po škole vyrážíme a já jsem akorát na cestě do školy. Jsem unavený, ale těším se na to, protože loni to bylo naprosto skvělý, ale letos to bude ještě lepší. Protože jsi freedom a ona je free, ale pro tebe není free. Děláme timelapse do videa a musíme dělat, že se učíme, takže se musíme všichni učit. Musím se, že se nebudu. Právě jsme odešli z fyziky dřív, abychom pojeli na Jihlavu. Hoši, uvidíme se třeba za 4 hodiny na Jihlavě. My jsme odešli dříve ze školy, že? Ještě jdem ke mně, že bereme věci. Jedem do Jihlavy. Každopádně já jsem si teďka pokoupil chálky a jdu sednout na vlak a razím směr Jihlava. Kluci šli na autobus a potkáme se až tam. Naše věci, nevím, jestli to jde vidět. A míříme na Florence. Jak jste viděli, všichni jsme přežili den ve škole a potom jsme každý po svojí ose jeli do Jihlavy. Co jsme přijeli do Jihlavy, tak jsme každý většinou šli na směnu a potom jsme se potkali až večer. Ale to trošku předbíhám, protože to všechno se dozvíte v následujících minutách. Co vás ale asi zajímá, tak co je sakra tohleto za video nebo dokument, nebo snad blog? Tohleto je smíšenina tak nějak všeho dohromady, protože jsme sami nevěděli, co vlastně ještě točíme. A je to spíš náš takový pokus o něco takového, protože děláme, co nás baví, a to je to hlavní. A proto je to tak trochu jiný dokument. Momentálně je 15:54, začíná v 16. Karimatka to, aby jsem si nezapomněl tady karimatku. A tamhle už jdou. A strašně zdržujou. Vyřešili jsme akreditace, samozřejmě vím, kam jdeme dobře. A jdeme na naší směnu, sice pozdě, ale jdeme. Trošku jsme vynechali vlogískování. Dorazili jsme do Jihlavy, zařídil jsem se akreditace, byli jsme na směně v DKOčku, což je tamhle ta budova, se na to jde vidět. To ještě neskončila a teď jdem rychle pomoct do Horácký divadlo, nebo něco takového. Tam máme směnu zítra, taky myslím. Takže teď nám jdeme jenom pomoct, protože tam nikdo není prej. A to je všechno, co zatím stalo. Štýbr s Julčou jsou taky na směně. Měl jsi učit do 4. Machy je tady už taky. Trošku se to protáhlo, takže já teďka mířím zpátky do Jihlavy. A potom půjdu na kebab všichni. Z dokonalého gastronomického zážitku se stal boj o přežití. A potom někde tak Freedom přijde zítra. Pošli to potom Jirkovi, ať to může dát do Jihlavy se střihu. Já to musím jen na šířku. Mati, za chvilinko umřeš. Aha. Ty jsi nám neumřel. To pokračuje naše směna. Tamhle kluci makají a já si vydám večeři. A co vůbec děláme na těch směnách? No, většinou tohle. Prostě pípáme lidem akreditace a pouštíme je dovnitř. Občas jenom jdem zkontrolovat sál. A jinak to je tak nějak všechno. No a kdyby vás to zajímalo, tak ty telefony bylo strašný peníz s nima pracovat, ale to není důležité, jdeme pokračovat.
Já a Šimon jdeme do tělocvičny si odložit rychle věci a potom jdeme zpátky do DKOčka. No, teďka jsme byli už ty v ráju, či? Je 11:45, začíná pomalu hitovat Kunava a to jim ještě ani neskončila směna. Takže nám už končila směna. Měli jsme spoustu návštěv od Jirky, Šimona a Machyho, takže teď vyrážíme se bydlet do tělocvičny a potom jdeme navštívit i Jirku. No a během toho, co jsme čekali, než tam skončí směna, tak za náma přišel Štýbr s Julčou, který se byli ubytovat v tělocvičně. Ale v tom jsme zahlídli někoho, koho jsme tam nečekali. Někoho, koho známe. Tak jsme udělali něco jako takový rozhovor. Je to fakt normální. Je to fakt. To vidím. Zdravím, tady Albert, hospodář. A asi bych se vyjádřil tak k filmu, co jsem teď viděl, což je film Pochcánek Honzy Hruška, o kterého jsem se velmi dobře pobavil a myslím si, že je to fakt prostě jakoby odvážná analýza nějaký jako mužský slabosti a nějakého vnitřního souboje a snaha se nějak jakoby vypořádat s tou jako nerovnoměrností a pocitu slabosti a zároveň jako potřebu síly. Když tak skrouhněte. Děkujeme. Tak hádám, že tenhle rozhovor vám toho moc nedal, ale my jsme ho tady chtěli mít, protože to byl náš první rozhovor s někým na Jihlavě. A od té doby jsme jich udělali ještě spoustu, takže ještě tady nějaký budou a ty vám snad něco dají. Dámy a pánové, vítejte na nejvýznamnějším turistickém cíli celé Vysočiny. Jedná se o street food Jihlava na náměstí a my si jdeme dát kebab. Dobré ráno, skočil jsem si do Billy pro snídaně, potom třeba půl na film. Dobrý ráno, je už druhý den, už je 11:18 a kluci už jsou dávno na směně. My jsme tu teda spali díl, protože moje hodnocení spaní dost no, nemohl jsem usnout, nemohl a najednou schovu na mobil a je 6:30 něco. Už pomalu vidím, že někdo vstává, takže jsme to vypadá, že ještě si ulehli a pak jsem asi usnul na chvilku. Doufám, že se kluci baví. My se Šimonem jsme měli směnu v Horáckém divadle v Malém sále. Se šlehačkou. Je to naše snídaně. Mezitím, co my jsme pracovali, se za námi řídil poslední člen výpravy. Teďka jdu na nádraží a jdeme si vyzvednout 3. Matěje, 6. člena naší tlupy Freedoma. Nazdar Matěj! A zde si dovolíme ukázku, jak to vypadá, když Matěj s Matějem hledají Matěje. Pojď dovnitř, schválně, jestli jsme ve správném chodu. Jako jsem určitě využil to. Cože? Počkejte, že jste někde jako v random škole, kde nemáme co dělat. Nakonec se nějak našli a potom rovnou Freedom zůstal u nás na směně, kde jsme s Matějem byli v nějakém VIP salonku. Jsme na super nějakém tajném místě. V bunkru. Vypadá jsou záchody, to je nějaký bunkr. Budeme vás informovat, až Matěj přijde. Tak Matěj přišel. Podařilo se mi zbavit se obou Matějů a v tuto chvíli vyrážím na směnu. A pokud by vás zajímalo, jak to vypadá na akreditacích, tak přibližně takhle. Dělám vodu, abych ji tam odnes. Tohle to je náš stav, on koutek. Chtěl jsem vám ukázat zákulisí. Nic to vlastně zajímavého není, ale to všichni znáte.
Pověz nám, co jsi udělala a proč jsi to udělala. Tady první den, takže nějaká chybovost je normální. A teď jsem nějakým pánami omylem zrušila akreditaci, ale fakt omylem, bylo velký nedorozumění. Znáš ho aspoň? Neznám. Pro začátek, to já zeptám, kdo jste, co děláte na tomhle festivalu, případně třeba co studujete, jak jste se o festivalu dozvěděl? Dobrý den, já jsem Stej 12, neboli Zůstaň 12 a jako jsem tady na výletě z mé rodné krajiny na Moravě, to je vše. Jak se vám líbí design letošního festivalu, například dobrovolnických triček? No, podíváme se. Můžete vidět tady ten tvar. Ten tvar ukazuje typ takového jedovatého háda. Tady ten festival inspiroval známou hláškou Mačkáš mi hada. Proto tady jde vidět, jakoby, že je takhle jako hodně zakroucený, protože ho někdo mačká. Takže jako je to copyright, jako, takže se mi nelíbí. Je to náš známý z minulého roku, který se až moc nápadně podobá reakčnímu kanálu Stay 12. Jdeme hlídat tělocvičnu, protože prostě to byla nabídka, která se neodmítá. Jak můžete vidět, tak při hlídání tělocvičny jsme toho úplně moc nedělali, ale kdo něco dělal, byl zbytek výpravy, který se šel podívat na nějaký ten film. Pro začátek se nám můžeš představit, kdo seš, kde studuješ, co tady děláš na festivalu. Já jsem Barča, já jsem tady byla asi 5krát jako dobrovolník, teďka tady dělám kapitána a studuju třeťák na Vysoké škole Masarykově v Brně. Jsem Amelie, studuju 8letý Gimpl v Telči. Já jsem Zoe a studuju uměleckou školu v Helenině tady v Hlavě. A jak jsi se sem dostala vůbec na festival? Tak nevím, už jsem tady byla párkrát, ale úplně poprvé asi mě k tomu přivedla moje sestra, která tady dělala už dobrovolnici. Nechtěla být doma prostě obrázená. Chtěla jsem dělat něco užitečného tady pro naše město. A ta neoficiální odpověď? Nechtěla jsem se jen na prdeli prostě, no. A pokolkátý teda tady seš už jako dobrovolník? Po třetí. 6. Matěj, takový detail, mikrofon je dole. Otázka, kterou se ptáme každýho. Líbí se ti jako letošní design triček? Ne. Moc ne. Červená je hezká barva samozřejmě, ale teď nevím, co to jako má být, nějaký hád nebo něco, tak ten moc ne. Mně se to líbí, protože to takový hezký minimální. Děkujeme za velmi kvalitní rozhovor a tento vše. Pomáháme náhodným tady lidem, co přijeli na festival a očividně jako asi vlastně jsou celkem důležitý. Který se ukáže po chvíli, že jsou prostě hosti festivalu, prostě přišli prostě a nejsou ubytovaní, se nemají tebe. Nejsou tady, jo. A jedno nám tam napravilo a druhý nám Máme hosty. Jo, a i když to byl velmi krušný večer, tak jsme se rozhodli, že potřebujeme ještě nějaké hudební vyžití, takže jsme zamířili na technorave do DKOčka a následně pokračovali do Partystanu. No, takže to je druhý ráno. Teď kluci už všichni to líbili, kromě Šimona, ten taky bude teď odcházet. Přijímáme tak podobně kolem, nevím, 9:30 podobně směnu. Děkujeme za váš nákup v Byle. Máme tady korunní pomeranč na dodržování pitného režimu. Tady máme pizza žmolek a koblik. Takže jsme jela v dětem a umíráme. To tady je strašně nudný. Nemám co dělat a budu tady asi 4 hodiny jenom sedět. Matěj odnáší nějaký věci s nějakým cápkem. Ani ty děti tady nejsou, teď není skoro nikdo, ale třeba 20 dobrovolníků. Teď tu loupé mrkev, protože nemáme co dělat. To bude 2minutový záběr, jako loupu mrkev a bude to tam. A to je fakt malička, to je zbytečně neplát, koukej, půlka mrkeve je pryč kvůli tomu. Jo, máme další den festivalu. Většina lidí už dneska bude odjíždět, takže si to musím točit sám. A stav je takový, že dneska odjíždí Jirka, Šimon, Štýbr a Julča a zůstávám pouze já a Matěj. Takže uvidíme, zatím je to fajn, všichni přežíváme a
užívejte zbytek dokumentu. Matěj, potřebuji natočit vstup. Co chceš natočit za vstup? Zapomněl jsem něco natočit. Takže musíš něco říct. Ahoj, tohle je analog. Ne, ale jako k tomu, kde se nacházíme a proč se Jo, aha. tady nacházíme. Tak nacházíme se v krásné budově DKO, přesněji v nejhornějším patře DKO 2. Mám teď chvilku pauzu, jdu si koupit nějaký šálky. To jsou prosím telefony, na kterých skenujeme akreditace. Jsi šťastný. Jsem hrozně šťastný, kámo. Už nám skončila to, jsme potkali jenom... Jestli byste se představil, A vy jste kdo? jsem studentem 22. G ve střední průmyslové škole vzdělávací techniky. 22. G, no tak já tam učím. Jirko právě si nechal pana učitele ze sebe dostat info, který si chtěl dostat z něj. Musíme se vyfotit takhle. Když takhle teď porovnáte teda ročníky hlavy, na kolika jste jich byl vůbec? Kolikátý je? 27. Tak já jsem byl na 26. Jak hodnotíte teda ten letošní? Normálně, tak jako třeba posledních 5-6 let, to tak jako stejný, si myslím. Jo. A jako teda je to oproti těm předchozím horší nebo lepší? Jak v čem? A v organizaci, co byste řekl? V organizaci to pořád tak jako místy pokulhává. Tamhle zaberte, to jsou ty promítají, ty jsou taky spanský. Jsou taky spanský. No, nebo tady je spanský. Ještě jedna se tam musí objevit, ještě druhá je tam. Obě dvě jsou spanský a promítají. V dřívějších letech se mi líbilo víc filmů, tak třeba před 10 lety. Na kolika jste byl v filmech tenhle rok? Letos? Zatím moc ne, já jsem taky nějaký viděl doma, že moderuju nějaký diskuze. Tak třeba tak 10, 12, 13 jsem jich viděl zatím. Se vám líbí design triček letošní? Jako, není špatný, ale nekoupil jsem si ho. Nekoupil jste si. Taky nedávají tašky. Oni jako říkají, že to má být udržitelný, ale oni spíš asi nemají peníze, si myslím, a tak už nejsou tašky, takže jsem si musel půjčit tašku od maminky. Tak co vám daří? Super, děkujeme. Vám taky a užívejte zbytek festivalu. Tak jo, mějte se hezky, kluci. Víš, že tam mám pizzu, protože ta pizza je mega dobrá. Já mám žízeň, můžu se napít. Žízeň je veliká, život mi utíká, nechte mě příjemně s ním. Tam nebudeme stát, pojď zlobíš. Alesko, necháme jí tam. Jo, a takhle vypadá nějak ta tělocvičná, ve které jsme jako dobrovolníci přespávali. Na začátku asi jenom se představila, kdo seš, co děláš tu Ahoj, já jsem Ester a teď momentálně pracuji v City Parku tady v Jihlavě. Ty jsi tady jako dobrovolník nebo jsi tady něco jako jiného v rámci té Jihlavy? Jsem tady jako dobrovolník, ale i tak to mám jakoby trošku hrazený. Pro mě je to dobrý v tom, že já vím, že odsaď odejdu a mám se fakt kde v klidu vyspat. A popravdě je fakt jako hustý, že to dáváte, že na těch žíněnkách tady je lidi, jsou fakt lidi, co tady jsou celý týden a opravdu to dávají, jo. Je fakt jako masakr, abych to nedala. Jak dlouho tady třeba hlídáš takhle tu tělocvičnu? Je to vlastně po 8 hodinách, hlídá se non-stop, aby sem lidi mohli pořád chodit. Tak super, tak to je asi všechno. Já děkuju. Čekají nás nevyžádané směny. Jsme mrtví. Mezi tím, co ještě Machy a Freedom pracovali, tak my ostatní už jsme jeli domů. Tak jo, teď vás jenom letmo zasvětím do toho, jak vlastně funguje být dobrovolník na Jihlavě. Musíte si dát minimálně 3 směny, což jsem já přesně udělal. Říkal jsem si, že to bude v pohodě a že budu chodit na filmy. Takže teďka za sebou mám 2. směnu za dnešek, 3. celkově a ještě mě čeká 3. směna za den.
Takže perfektní, místo 3 směn mám 5 směn a ještě jsem hlídal tělocvičnu. A pokud jste tak jako my dobré duše, tak se vám může stát, že místo 3 zaslíbených směn jich budete mít třeba 6 nebo 8. A zrovna tady tahle probíhala v Diodu, kde jsme akorát uváděli lidi do sálu a vyšly jim kabáty. Ale bylo to náročné, protože to bylo pozdě do večera, nikomu se tam nechtělo, tak nezbývalo nic jiného, než že jsme tam šli my. Jo, stav je takovej, že je kousek po 11. Já jsem měl mít od 9:30 směnu, 3. za den, kterou přesunuli na 11. Vyhodnotil jsem, že mám protože prostě zítra mám od 9 někde bejt a teďka si jdu lehnout. Já dám třeba aspoň 8 hodin spánku, prosím. Super, Matěj mi pojmenoval můj polštář. Jak se jmenuje? Kypr. Kypr. Stav je takový, že už jsme tady zbyli pouze 2 Matějové a oba dva hlídáme tento nádherný malý sál. Čeká nás 8 hodin tady a potom pojedeme domů. Na zdraví. Harry, teď si zapomněl akreditaci, takže si pro ní do tělocvičny a pak budeme pokračovat ve směně. To malý sál v pohodě, nechodí tam moc lidí. Hrá se. Pro začátek se zeptám pro diváky, kdo jste, co děláte tady na festivalu, pokud studujete, co studujete? Jmenuji se Jan Špaček a tady na festivalu připravuji takovou reportáž každý den pro naše diváky. Jsem na straně diváků, na straně jejich komfortu. Jmenuje se to Festivalové vteřiny Mezinárodního festivalu dokumentárních filmů Jihlava Jana Špačka až do konce týdne na vaší straně, takže jsem takovej ombudsman diváků tady. Jak moc se na tomhle festivalu přijdete diskriminován kvůli svému tvaru těla, zvanému hruška? Vůbec. Já se tady cítím velice dobře, protože teď jsem byl například v jednom sále a tam byly velice široké sedačky, úplně v pohodě. Bylo to, přestože byl sál plný, bylo tam spoustu místa, takže parádní. Další otázka, kterou se ptáme každýho, je, jak se vám líbí letošní design triček a obecně festivalu? Jo, líbí se mi to bezvadně. Já jsem dokonce několik těch trček si vzal, abych je zkontroloval a jsou úplně bezporuchový, bez problémů, nejsou tam žádný díry, kromě těch, které tam mají být, jak doby díry na hlavu, na ruce, na břicho. Takže trička jsou úplně v pořádku. Já bych se vás rád zeptal, proč jste ve vaší reportáži pár dní dozadu urazil náš oblíbený stánek tamhle v rohu? Že jste řekl, že je jedovatý. Jsou vaše pokrmy jedovaté? Ano, jsou. Jedovaté, co to znamená? Aha, dobře. Proč? Proč jste to udělal? Aha, tak byste se až teďka kladete otázku, protože jsem akorát oznámil, že jste se na to rád zeptal, ale ano. Neučinil jste tak, takže... Tak teďka se vás ptám, proč jste urazil náš oblíbený stánek s jídlem? Já nemyslím, že jsem ho urazil, já myslím, podívejte se, když třeba přijde někam finanční kontrola do nějakého podniku a ptá se, platíte daně, přispíváte svůj férový díl do našeho společného tady obnosu, je to urážka vůči tomu podniku? Ne, je to prostě jenom kontrola. A já jsem udělal to samý, já jsem tam prostě šel a jenom jsem se ptal, nemáte tady nějaký jedovatý jídlo? Nebylo tam nic jedovatýho, sám jsem si tam to ochutnal, žiju stále, je mi dobře, takže to byla jenom prostá kontrola jako z mé strany, jako ten stánek je vynikající, je v pořádku. Z posledního dne už není ani tolik materiálu, protože už se to stále opakuje jen dokola. Tudíž kluci si odbyli své směny, udělali pár dalších rozhovorů, zabalili si v tělocvičně a šli na vlak, kterým odjeli domů. A tím pádem se náš dokument už chýlí ke konci, ale ještě předtím tady máme 2 důležité rozhovory s 2 důležitýma osobama, ke kterým by vůbec nebylo možné dobrovolničit na Jihlavě. Protože tyhle 2 osoby jsou kurátorky dobrovolníků na Jihlavě a díky nim mohlo tohle celý vzniknout. Já bych vás poprosil, abyste se první teda představila, kdo jste a vlastně co děláte tady a zároveň na Jihlavě. Dobře, tak já jsem Nikola Miceva a učím na Panský dějiny filmu a estetiku filmu a na Jihlavě dělám koordinátorku dobrovolníků. Tak jo, tak já jsem Klára, jsem tady s dobrovolníkama a pracuju s váma, nebo s takovejhlema super lidma a teď učím cizince češtinu. A do toho dělám Jihlavu a ještě
třeba nějaký jiný akce, když to jde. Víme, tak jste nebyla letos na Jihlavě, tak jsme se chtěli zeptat vlastně, co byla ta příčina. Ze zdravotních důvodů jsem nebyla na Jihlavě, bohužel. Takže jsem připravovala, ale potom jsem nemohla být tam na místě. Takže všechno vzala Klára za vás, že? Přesně tak. Klára vlastně dělala minulý rok asistentku, nebo podpora koordinátorky dobrovolníků, se to přímo jmenuje. Ale právě teď na poslední chvíli jsem potřebovala za sebe nějakého zástupce, nějakou zástupkyni, takže Klárka to takhle vzala celý pod sebe. Myslím, že si to povedlo, že byla moc šikovná. A jak dlouho teda jezdíš už na Jihlavu, buď jako dobrovolnice nebo jako host? Jako dobrovolnice jsem nebyla nikdy na Jihlavě a jako host jsem v podstatě taky nikdy nebyla na Jihlavě a jezdím 2 roky. Vlastně minulý rok to bylo poprvé a už jsem se měla jako pracovně. Jo, tak to tady byla sama vlastně poprvé. Co je pro vás nejtěžší, když takhle připravujete pro nás, pro dobrovolníky tu Jihlavu? Co je nejtěžší? Tak samozřejmě sehnat ty dobrovolníky, poměrně těžký. Ale vlastně asi potom nejtěžší je možná přímo jako na místě vymyslet to, jak jako ukázat, že tam jste pro ty dobrovolníky, protože samozřejmě vy musíte být celou dobu na tom jednom místě, na té produkci, ale zároveň je hodně důležitý tam chodit za těma dobrovolníkama a pojídat si s nima, ale pořád těch dobrovolníků může být od 150 až 200, takže vlastně vy potřebujete ukázat těm až někdy klidně 200 lidem, že tam jste pro ně a že prostě je jako, že vás samozřejmě zajímá to, jestli se jim tam daří, jestli všechno dobře vychází, takže možná tohleto jako ukázat ten zájem o všechny, který tam samozřejmě je, ale je prostě těžký to vlastně zvládnout s tolika lidma, když jsme na to 2. Jo, a hádám, že letos to bylo teda mnohem těžší, když jste tam nebyla. Právě, to bylo mnohem těžší, no. A je to vlastně jako smutný, že předtím komunikujete s těma lidma, ale potom je nemůžete vidět, tak to je takový jako, to je smutný. Ještě se teda rychle zeptám, jestli víte, kolik bylo letos dobrovolníků a třeba minulý rok, jestli právě míní, nebo se to narůstá ty dobrovolníci? Nakonec to bylo podobně, vypadalo to, že to bude horší, ale bylo to podobně okolo 150. A je tohle dostačující počet? Ne. Ideálně by bylo chtělo. 200, no, protože vlastně čím méně dobrovolníků, tak to znamená, že jeden člověk musí brát víc směn, když je těch lidí hodně, tak se ta práce potom dobře rozloží mezi víc lidí. Potom taková naše oblíbená otázka, kterou pokládáme všem, jak se ti líbí letošní design triček a celkově festivalu do červená, jak je zbarvený letos. Triček jako pro dobrovolníky. Jo, pro dobrovolníky. Líbí. Červená je vidět všude, takže já vždycky, když někde jdu a zrovna hledám nějaký dobrovolníky, tak všechny hnedka vidím. Pokud teda nosíte ty trička, takže to je taky důležitý. No krásný, hezký. Jako, já nejsem úplně zastánce červený barvy, ale vlastně jak vás vidím, tak to vypadá skvěle prostě. Je parazit, ne? Nebo co to je? Nevím, vypadá to jak ta semnice, no. Dokumentární ta semnice. Ale tak ještě, co byste teda nakonec vzkázala všem dobrovolníkům, co dobrovolničí nebo plánují dobrovolničit na Jihlavě? Že to je skvělý a že to v podstatě opravdu, i když je to omývaný, tak že to opravdu ten festival stojí na těch dobrovolnicích a že je to hrozně jakoby povznášející, že to lidi chtějí dělat takhle zadarmo, jenom protože je to třeba baví nebo kvůli té komunitě a to je krásný. Takže určitě do příštího roku všichni pojďte, přijeďte a vemte kámoše a udělejte si tady úplně super kolektiv a jezděte sem furt si to užívat, to je prostě fajn.